Dámy a pánové, abych pozval velkého mága slovensko-českého filmu, pana Juraje Jakubiska. Nepriniesol sa vám ako dárček zlato? Zatím ne. Zatiaľ striebro. Živé striebro. Živé striebro, áno. Ja som mal práve autogramiádu, práve odtiaľ idem. Mám úplne vyklbené ruky, pretože som musel to podpisovať. Tak je to knižka, ktorú som v podstate napísal tak trošku ako o svojom živote, ale je to skôr román, sú to krátke kapitoly, vtipy, strašne veľa sexu je tam. Ja som to čiže tam je hodne sexu. Žiadneho sexu. Ale to je pokusy, zajímavý. Pokusy o sex. No ale počkejte, ale ten sex, pokusy o sex. Môžete sa posadiť u nás, áno. Ale to jsem si všimnul dokonce, že na to někdo upozorňoval, že v tom je hodně sexu. A jak si to vysvětlujete, že si ho člověk tak dobře pamatuje? No, člověk, hlavně si dobře pamatuju ty kopance. Jo, jo. Vždycky. Však já jsem přišel paníctvo asi v 18 rokoch. A potom se to tak rozběhlo. Víte, na tom Slovensku ty ženy byly také velmi cudné, také, a to nechcelo a to. A ještě jsem se špatně orientoval na škarede, které mají iba poctivost. Je? Takže prostě to bylo to. A já jsem přišel tu do Prahy. A tady jste se zorientoval dobře? Přišel jsem z kufru, z Gubernie, z Baranice. Než jsem přišel na prvé poschodě, už jsem prestal být panicom. Prostě. Jo, prosím. Zázračné město, píšem, že Praha je město zázraku. No tak není divu, že jste tady s chutí zůstal potom, ne? A na dlouho. A na dlouho. Ale to je taky zajímavý. Tak jezdíte na Slovensko? No, bývám tu, tak jazdím samozřejmě, že no, na Slovensku mám tam veľa priateľov, no, a ešte aj do Rodiska, až dokonca až do Košic, kde som odtiaľ prišiel. No, to živé strebo je to vlastne, keď rozbijete teplomera, ty kuličky sa kotúľajú, tak je to také kotúľanie proste mňa až do Prahy a z Prahy ešte ďalej. A dotýka sa také české ešte bohemy, historky, ktoré nikto možno nepozná. Nepozná. A tak, to je tam krásne obdobie, som tu zažil. Fellini natočil Sladký život a v Prahe začal žiť sladkým životom, sladkým po životom. Svojím takýmto spôsobom. Ale vy teda ste vlastne v nepřetržitým umeleckým procesu. Vy už chystáte další film teďko zase, že jo? Nie, ja som si ale ja som si tam nakoniec napísal, pretože to je do mojich 33 rokoch. Teď do 33 let jenom. Ano, tak je, že můžem napísat svůj život do jedné knížky 350 stránkové. No ne, ale jenom do 33 let. Ano, potom do chvíli, keď jsem se stal neviditelným, keď jsem nesměl robiť filmy, aha, a keď moji priatelia prechádzali cezo mňa, keď jsem ich pozdravil, nepočuli a tak ďalej. Boli tam sice nějaký verní, keď jsem nesměl robiť, ktorí boli so mnou, ktorí ma nezradili. Do poslednej chvíle škoda, že prišla revolúcia, ale potom jsem zjistil, že to boli fyzlovia, ktorí na mňa písali udania. No ne, ale počkejte, proč vás nezdravili? Proč jste byl neviditelný? Co jste spíšel? No tak jsem byl nepřátelem Sovětského svazu, anti, všetko anti, čo existovalo, dokonce i antikristom jsem byl, jo, jako všetko. No tak prostě, no tak to stalo, že prostě, že jsem nemohl v podstatě robiť. A to bylo zajímavé, že mě se to stalo v 33 rokoch, v Kristových rokoch. Ano. Můj první hraný film se volal Kristové roky, to jsem měl 28 rokov. Ježíš, jak je to pěkný film, to jsem byl plný iluzie. Myslel jsem, jak je to krásné. Kdyby jsem ho bol robil po tomto, byl by to velmi smutný film a možná i zbytočný, protože smutku no, ale je dost. Vy se chystáte na obrovský velkofilm, co já vím, ano, na slovanskou Odysseu, že jo? Ano, přesně tak. A bude to produkovat vaše paní, předpokládám? Tak to nikdo jiný by asi nebyl schopný. No tak, Federico Fellini hovoril, že režírovat dokáže i opica, grafománi píšu scénáře, ale mají talent na robiť drahý film, zohnať na to peniaze. No to je strašné. Dať dohromady koprodukciu 6 štátov a tak ďalej. No a jak to dělá pani, prosím? Ja neviem, ona bola veľká dramatická herečka v Národnom divadle, hrala Shakespeareov. Na to asi poňala dramaticky, jo, pretože že to na ne zahraje? Ano, ja neviem, či hraje. No to je rozpočet nejakej veľkolepej. Je to nejaký talent, musím vám povedať, že môj talent maliarský, spisovateľský, akýkoľvek, režisérský, kameránsky, všetko bledne vedľa nej, pretože to je talent, ktorý proste
Musí se na ty peníze, abyste mohl dělat aby to, co umíte vy. Aby jsem jej mohl minout. Abyste je mohl utratit. No, ale ten rozpočet má být obrovský na tu Slovanskou. No, to má být, protože Slovanská epopej, to se dotýká jako v podstatě takých těch prameňů Slovanska, kdy Slovania byli největším kmenem jako v Evropě, či jako Frankovia alebo Germáni. Čiže to je taký pramenok, z kterého naše slovanstvo vyvíjela. Nič z toho neexistuje. Poslednú lyžicu je treba vyrobiť. To nie je dá, že by sme ako my teraz luxusne nejako nakrúcali, ale... Že sa to proto bude musieť všetko pripraviť. No a sú tam tri veľké vojny a nechcem, aby tie vojny vyzerali také, jak sme to videli v historických filmoch. Musia byť úplne iné. Znamená, všetko je treba preto. No veľké vojny, to znamená, chcete hodne vojáků? No tak dá sa teraz aj techniku vyrobiť, ale musíte tam niekoho mať, viete? No, niekoho tam je. Teraz už nerobíme loutkový film, že by sme to iba tak... No a kolik je takto rozpočet odhadem? No tak, toto sa ma ani nepýtaš. To mám zakázané. To máte zakázané? Nie, pretože skutočne hovorím, by som nepresne a mal by som z toho zle. Možná by som sa nemohol domov vrátiť, musel by som tu sedieť s vami do rána. No ale odpustíte mě jednu teda takovou impertinenci. Samozřejmě vy teď máte životní jubileum, my vám přejeme všechno nejlepší a gratulujeme a vím, že teď ho budete oslavovat, že jo, v obecním domě. Ale vy máte současně další jubileum, že máte teďko rok s novým srdcem. No to je spolu, se dává dohromady. To je dohromady. Ano. No ale to je teda věc, kterou asi málo kdo zažil. Prosím vás, jaký to je? Jako po té operaci měl jste najednou pocit nějaký jiný, nebo... Já jsem se bál, či nenastanu nějaké jiné pocity, že třeba ten neznámý darce... No. Vím, že byl z Prahy. Byl z Prahy. A vím, že mám o 10 rokov mladší srdce jako Diana. Karta se obratila, jak hovorí klasik, prase zapichlo řezníka. Ona vy máte mladionký srdce. Ona byla vždycky mladší a teraz já jsem mladší. Takhle, srdce máte mladší. No, mladší. No ne, ale jaký to je, tak... Ne, necítím to, necítím. Já jsem to robil hlavně kvůli tomu, že a chcem robiť nejaké filmy alebo to a vlastne taký veľký film, tak musím byť naprosto fit, musím byť zdravý. No to je jasný, ne, ale, no, takže to, ale to není zase tak obvyklá operace, čili... Necíti to. Je to jedna dobrá vec, že nemám nejaké pacemakery, nemám dráty v sobě, som biologický, celý som tak ako... Ste originál vlastne, tak ako původní. Hneď ma zobrali, aby som bol prezidentom ekofilmu, protože som naprosto čistý biologický. Úplne... Jo, to je pravda, žádný elektřiny, žádný elektronický zařízení, nic. Ale vy jste tam předváděl to, jak jste fit, tak až jste si zlomil nohu. No, ale jakým způsobem, takže prostě, já jsem bývalý parašutista, mám 87 z oskoku, těž je to v knižce, jak to bylo. A jak jsem padal, tak kdyby jsem byl normální člověk, jak padním, jako jsem si šlapal na pyžamo dole, no nic se nestane na ten beton. Ale já jsem věděl, že to musím vyrovnat. Jsem se kručil vyrovnával, až jsem to vyrovnal a šlapal jsem si vzadu. A to už jsem padal dozadu a bál jsem se, že si poraním chrbticu. Tak jsem se jako parašutista odrazil, že urobím taký kotul. Jo, že půjdete do přemetu z toho pádu. No, jasně. Ale už jsem na to trošku starší a dlouho jsem necvičil tento cvik, takže dopadlo se mi velmi tak divně, nebo víte, ta hadia žena, čo je to? Ano. No tak já jsem tu nohu mal takto poza chrbat a tu jsem mal. Jako. No ale to bylo jasné, že ty cviky no, nerobím. No ale to nebylo dlouho po té operaci srdce, že? Nebylo to dlouho. Jak místo toho, aby jsem chválil a ukazoval se, jako reprezentoval pana profesora Pírka. Že jak krásně to urobil, tak já si přijdem a zlomím si tu nevyštěnou. No, ale vydržel to srdce. No právě, to srdce to vydrželo, čili je to výborný. Ale my tady máme na připomínku takovou ukázku z vaší tvorby, krátkou, to vám asi připomene poměrně příjemný období, nebo aspoň bych si troufnul tipnout. Světla, láska moja, urmě všechno, co budeš chcít. Že jsme byli šťastný. Chce. Ano, urobím ti dieťa. Ty si ale hlupáček. Keby som mala kojiť, zamusila by som sa ti. To je Olga Šoberová, že jo? Ano. Tak Olga Šoberová byla super sex bomba, no že jo? No ja som sa...
té knižce píšeme. Píšete o ní? Ano, ano, dokonce je tam fotka, jaké jsme velmi zajímaví. To je na konci jsou fotografie. Můžete se pozrieť, tak. Ne, nedal jsem. Ne, ale ten herec, čo s ním hrál, ten si vyrobil tie fotky a celý život se potom živil, že tu dokonce malujem na stěnu. Jako tuto. Vidíte to své. Jo. Boli. A ten herec si udělal ty fotky s tou Šoberovou. Ano, to je Melkovič, a ten se potom živil jako několik rokov, že hovoril, zaplať dvě poháriky a já ti dám fotku. Jo, tuhle. Jak jsem s Olgou a ona je nahá. No, ale přitom, vy jste s ním měl nějakou aférku, že jo? Tak žil jsem tak trošku, to je těžký, napísané v knižce, nechci o tom. Já vím, ale my to tady teď nemůžeme číst. No to je právě. Já chci mluvit, že je to dlouho, protože nežil jsem s ním krátko. Tak... No já vím, právě. No, tak... A to bylo v rámci tohoto filmu. A bylo to velmi zajímavé. Já tam mám několik lásek, které vypadají na spadnutí. A ten život prehádzuje mi tak výhybku, tak nádherně fabuluje, jo, že všechno se to... A právě v těch nejtěžších časech, keď nemůžem robit, tak naraz prostě se stretávám s ženou, která je vydatá, má dieťa. A tam ma nejak tak podrží trošku na tomto svete, keď si myslím, že už dopadnem do pekla a nebudem robiť žiaden film. A preto ten posledný film som aj nazval Dovidenia v pekle, priateľe. Dovidenia v pekle, priateľe. A jak si to čte pani Diana třeba tyhle vaše vzpomínky? Ja sa bude, že ešte bude cenzurovať. Tu knižku bude ešte ju nečítala. No ne, nečetla to ešte? Jo, takhle, tak to no, předtím zavolejte domů, než? No nie, ale zase ten druhý diel, čo budem robiť, tak tam bude zase hlavnú rolu mať ona, takže to sa vyrovná. Jo, tím se to rovná jako, no. No ale tak, když říkáte, že jste v Praze žil ten sladký život, bylo to něco, co vás taky inspirovalo v té práci? Tak jsem si myslel, že ano, víte, to jsme chodili čítat o polnoci na cintorin, Kafku při svěčkách, no, vycházeli z těch sklepů, vycházeli taky intelektuály, kteří byli tam schovaní, proto už se tak ohrievalo trošku, už se blížil socializm s ľudskou tvárou, takže už to vycházeli skupiny naraz, Olympia, všetko to u mě spával Matuška, keď nemal kde spát, protože už byl slavný, ale nemal být, hej, a tak ďalej. Všetko to začíná tak ráz a to všetko. No já jsem si myslel, že to bude inšpiračně samozřejmě. A do takých podivných skupin jsem robil chlapec z Kojšov, zakotulil se mezi a chvíli se hral na intelektuála. No ale když jste přišel třeba do Prahy, tak kdo vám tady nejdřív pomohl? Nebo jak jste tady našel to místo, kde bydlet třeba a tak dále? No to já až tam, až si to přečítáte, tak dokonce... Tak všechno v té knižce. Jsem se stal majitelem lodě. Jsem koupil loď. Vy jste se stal majitelem lodě. Loď je veliký podvod, ale krásná. A to bylo první místo na bydlení? Ne. Já jsem bydlel na koleji a mal jsem ještě na Michalské ulici, kde je teraz architekt Prahy, jsem mal tam u tetičky Aliny Mandlové, jsem mal krásný velký byt, bo keď jsem si ho změnil, tak mal 8,5 m², takže 8x8,5 a Federico Fellini vtedy natočil film 8,5. Takže jsme to hovorili, idem do svojej Fellinovské místnosti. A vy máte teďko velkou oslavu, že jo? No ano, tak... A to si organizujete, nebo paní Diana to organizuje? No, paní Diana to robí a manželky, hej, takže Woody Allena jsme už viděli dávno, ještě když jsme se poznali, to zariadila. New Yorku, všetko a tieto veci a festivaly, takže ona teraz robí takú veľkú vôvodnú domy a tam budú veľa mojich priateľov, ktorí ešte žijú a veľa spevákov a veľa umelcov. A vy si dáte vínko třeba takhle? Jo, si dám vínko. Jo. Máte nejaké? Ne, tady nemám teď, tady... Ale jestli nejradši... Ale už nie sú tie doby, keď som prišiel a vždycky som povedal, čo si dáte? Ja som povedal, 16-ročnú whisky. Oni, 16-ročnú whisky nemáme. Tak mi stačí 16-ročná. Jura Jakubisko!